Jmenuji se Jan Tecl, starostou Havličku a Brodu jsem od roku 2010. Na radnici funguji od roku 2006, když jsem se stal radním města. V té době jsem se dal i na studium veřejné správy, tak abych získal přehled o problematice a o vše, co mě na radnici čeká. Naším nejdůležitějším úkolem v tomto volebním období bylo připravit obytnou zónu pro občany města, tak aby mohli stavit své rodinné domy. Právě za mnou vlastní město pozemky, kde nyní buduje technickou infrastrukturu a již na podzim bychom zde měli prodávat parcely a mělo by zde vzniknout velké množství jak rodinných domů, tak řadových domů. Naopak to, co nás trápí, je doprava. Usilujeme o vybudování jihovýchodního obchvatu. V této křižovatce projíždí každý den 24 000 vozidel, což je pro občany města velmi zatěžující a zhoršuje to kvalitu života v našem městě. V nedávné době nás navštívil pan ministr dopravy Zbyněk Stanjura, přislíbil nám schválení investičního záměru, který je pro nás nesmírně důležitý a umožňuje brzkou výstavbu jihovýchodního obchvatu. Osobně předpokládám, že do 3 let bychom mohli zahájit stavbu. Členem ODS jsem již 9 let a mým velkým koníčkem je šachová hra. Již od 4 let hrají šachy a zrovna tak jako šachista musí plánovat své tahy dopředu, tak i starosta při svém rozhodování musí přemýšlet a uvažovat dopředu. A právě šachová hra mi v tomto velmi pomáhá a vytvořila mi takové základy pro to, abych byl nejen dobrý hráč v šachu, ale pokud možno i dobrý starosta a aby občané města Havlíčkova Brodu byli s řízením radnice spokojení.